šel tam ten. Jinde kam ti jde. Což jde jenom vidíme. To je co? Ten vlak. Fuj! To je na kole. Tak kola co dělají, má. Ne, to je to lokše. Jsi zase zhulený, uchyl? Jsem bezlogovaný. Čině, ty jsi nějak unavený, ne, od toho těsta? Už jsi to dělal. Chtěl tak dát do ledničky. Réta. Jo, vlastně to budou buchty. Do píči, tak co mi to lže? Jo, no, to budou buchty. Však to není nic. To není nic. To byla si 2 poustičky. No na co? Já počkal na bráchu. Jakého máš? Jo, tam je. Mám čekat, že dělá to. Šilalo přijde, bude mydla, co bude je šilalo, čaje. Jo? Ty prdě. A tady ještě toto mu schovej, jak přijde mu to hřeješ v mikrovlnce. Mikrovlnku nemám. Nemáme, ale máme. To je šrep. Dobrý, zůstaň. Jimar,